klarinetový na konci. Musíš celý vlak kamerovat. Teď je prázdný. Teď jsi starý pošťák. Vážení, já nejsou připoutaná, no je vám to jasné. Však my, když to mají její záslonky. No kde je? Mohl jsi otevřít, Mirku, ať ji slyšet. Pootevři okno. Zamávej jí, Míšo. Takhle házejte. Teďka, jestli chcete tu mašinu, tak musíš trochu přidat. Mám. Už tady ten pán taky čeká na tu mašinu. Já to vypnu, jo? Nebo ještě to mám nechat? Tam za to je, to je stát. A mašina. Jede? Jak nás, když nás teďka poznají, tak si nebudou pracovat ty šoutry.
Okay.